Dobrý den, dnes si společně připravíme grilovaného tuňáka se salátem z cizrny a čerstvé zeleniny. Jako první si připravíme salát z cizrny. Já použiju tady předvařenou cizrnu. A ochutíme. Já tady mám nakrájenou papriku, okurku, nasekanou petrželku, bylinek není nikdy dost, olivový olej, citronovou šťávu a potom citrusovou kůru, pomeranče. To tomu salátu dodá fantastickou ovocnou citrusovou chuť. Sůl a pepř. Promícháme a přidáme ještě nakrájená rajčata. Pro pikantnost trošku mleté pálivé papriky. A takhle připravený salát si dáme stranou a necháme ho trochu odležet. A můžeme se pustit do přípravy tuňáka. Já tady mám tady ty stejky. Před grilováním osolím a opepřím. Samozřejmě toho tuňáka bychom mohli i různě jinak ochutit, ale máme intenzivní chutě v tom salátu, trochu oleje, ne moc, takže to nakonec na talíři bude dochucené náramně. Takhle připraveného tuňáka grilujeme z obou stran a jak dobře víme, tuňáka nepropékáme. Když je moc přepečený nebo propečený, tak se na něm prostě nepochutnáme tak dobře, jako když je medium nebo medium rare. Tuňáka otočíme. Do toho mého salátu přidáme ještě trochu lahůdkové cibulky. Mám tedy salát z cizrny a zeleniny. Steak z tuňáka. Potom tady mám ještě takovou topinku. Spíš sušený chleba, na který dám olivovou pastu, pastu z černých oliv, s česnekem, olejem, s bylinkami. Mám tady také polosušená rajčata. Ty přijdou na tuňáka nahoru. A protože jsme vařili s čerstvou petrželkou, tak petrželku použijeme na dozdobení. Tak a máme hotovo. Vidíte, že tuňáka můžeme připravovat i čerstvého, nejenom toho z konzervy. Děkuji vám za pozornost a až si tady ten recept připravíte, tak hlavně přeju dobrou chuť. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.